Krásné odpoledne, dámy a pánové, ještě jednou tedy vítejte na Sosnové u České Lípy, kde se odehrává další kolo šampionátu Czech Drift Series Drift Challenge 2019. Třetí místo. Vítězem se stává Radoslav Kantovský. Samozřejmě tímto vyhlášením nekončíme. Tak, teď jsme slyšeli výsledce informaci, kterou se bojím interpretovat. Měli jsme tam malý požár, ale Michal Reichert řekl, že to zkusí ještě odjet a chce zabojovat. Michal Reichert bojuje o třetí příčku s autem, které v podstatě na půlku nejede. Přilepený na bočí drží kontakt. Jde o to odjet jednu solo jízdu, kdy Michal Reichert dokáže, že je možné driftovat. Pojď na to společně zatleská! To je blázen! Michalu zvěrací kazajku! Tohle je Sosnová, tohle jsou ty pravé drifterské závody. Vítězem se stává Jakub Přigočky!